Zveme vás na podvečerní vycházku po stopách bojů 1866 v Jičíně. V roce 1866 se Čechy staly bojištěm prusko-rakouské války. Přímo v Jičíně a jeho okolí došlo k druhé největší bitvě celé války. Rakušani a Sasové zde bránili Jičín proti postupujícím Prusům. Vydejte se s námi na vycházku po místech bojů v Jičíně s použitím historických záznamů a kreseb. Účastníky bude v historické uniformě provádět desátník 74. pěšího pluku. Můžete se těšit i na prohlídku zbraní, které tehdy používala rakouská armáda. Akce se koná v rámci prodloužených víkendů v městě Jičíně. Seraz účastníků v 18 hodin u kašny na Valštěnově náměstí. Trasa bude uspůsobena podle počtu a fyzických schopností návštěvníků. Akce je podpořena městem Jičínem, Komitétem pro udržování památek z války roku 1866 a Klubem vojenské historie Jičín.